OK, takže čau lidi, já jsem Lavin a dneska je to další video. Dneska je to takový hodně speciální, protože jsem si tady udělal svůj vlastní event. Jo, je to takový mini event a úplně klasický event to je. Mám tady asi 8 hráčů. Cože? Ale doufám, že si to nějak užiju. Ten event je o Basic VIP na Quaplay a asi rovnou můžeme jít na to. Ještě bych chtěl říct, že je to můj první event, takže to nějak neberte jako, jo, že to bude nějaký skvělý event. Těch eventů chci dělat víc, takže určitě dejte odběr, like a jo, jdeme na to. No takže dámy a pánové, já tady odmutu chat a napíšu jen třeba pozdraví do videa. Tak odmutil jsem chat, takže by to mělo jít v pohodě, co hello, čus piš čus. OK, tak jo. No, takže já teď všechny portnu sem a uvidíme. Na začátek bych dal nějaký parkour a potom asi uvidíme. Uvidíme, třeba pak ještě na konci dáme nějaký sumo nebo něco. Ale na začátek dáme asi parkour, takže jsem na to hodně zvědavý, dámy a pánové. Jo, takže dal bych nějaký primitivní parkour a jdeme na to. Fajn, dámy a pánové. Takže uděláme tady ještě primitivní věc. A to, že musí jít tady na diabloky, takže já jim sem takhle dám pár diabloků. No, myslím si, že sem se asi vejdou. A napíšu jim na diabloky. Nice, tadyhle otevřu. Pojďte, utíkejte na diabloky. Rychle. Na diabloky. Jo, přesně tak, výborně. Já bych tady udělal úplně primitivní jumpy nějaký teďko. Takže nějak takhle. Tadyhle bych udělal zatím jenom třeba takhle. Začal bych úplně primitivně. A jelikož je to jako můj první event, tak na ně budu hodnej, jo, abyste si neřekli. Takže to tady bude možná trošku dlouhý. Tak a jo. Já zase takhle blok. Zničíme diabloky. Jak, kdo tady všechno vyhrál? Všichni tady vyhazují mrkve. 3, 2, 1. Dáme jim sem blok. Tak pojďte. Vyděláme se. Kdo teda první? Ty jo, hodně jich dalo. Olivia 56. Nice, pojď. Jo. Tak nebudu se tady s nima štvát, když nebudou prostě poslouchat. Fajn, dobrý. Zůstaňte tam na těch diablocích, kdo prostě skočí dolů, jak má smůlu. Tak, teď bych to udělal úplně primitivní. Udělal bych tady. Tak a uděláme to tady jednoduchý. Nebo takhle, uděláme to teď tady úplně brutálně jednoduchý, jo. Rozléme sem takhle hodně vody. Musí se trefit dolů, to je logika. Tak jo, pojďte sem všichni. Tak jo, jdeme na to, pojďte. Tak jo, jdeme na to. Po jednom. Fajn, to dál. Nice. Taky to dali. Nice, taky to dali. Pojď, to dal? Nice. Tak, teď tady budou takhle. Dáme to jenom takhle, OK. Tady už někdo musí vypadnout. A zjistil jsem, že to nezabíjí, takže musím dát ještě vejš. Nice, jsem si dát žebříky. Tak pojď, jdem na to. Dál, pěkně. Datfle, pojď. Hezky. A už je mrtvej, a další je mrtvej. Tyjo, tak tady už je to horší, no. Další mrtvej, OK. Vy se to bojej. Pojďte. Pěkně. Tak, pojďte vy pojďte na diabloky. Nice. Na diablocky. Pojďte. Hej, ty, běž tam taky. Tak, pojďte. Nice, ten už to dal. Ty v. Poslední pokus. Jež vás je. A pojď, teď jestli to nedáš, tak už máš ban. Ty vole. No, tak co bychom asi mohli dát teďkon? Ježiši, tady žebříků. Co bychom mohli dát? Já bych udělal to, že kdo chytí ten diablok, tak to pak nemusí skákat parkour. A tady s tím také budu kroužit. Házím? Pojď, kdo ho má. Se operou, Petrice. OK. Fajn. Takže ty tady budeš takhle na diablocích. Tak a v ostatním tady dáme zase nějaký parkour. Takže, teďkon to bude drsný. Takže tady dáme obskoky. Takhle. Teď jim tady dáme hard jump. Ježiši. Jdeme na to, pojďte. Takže kdo to dá jako první? O, tady ten se vede dobře. Tohle je dobrý v parkouru. A tak není.
Jo, asi, pojď. Fajn, ok, ten taky nedal. Co ty si tady užíváš, diablky? Ale tady někdo hned, tady první to dal, nice. Hodně lidí zde trápí u toho skoku. Já vám to teda taky ukážu, aby se neřeklo, že jsem špatnej. Vám to ukážu ten obskok, že to jde nádherně skočit. Hop, nice. Nice, ahoj. Jak si to užíváš, díky za diablok. Ten už to dal všechno. Já ani nevím, jestli to vydal. Posledních 30, dáme 30 vteřin, to bude ideálka. Tak pojď. A to tady můžu asi zlehčit. Už to dal. Hezky pěkně. Hop, pojď. Bych ho tam, kdybych mi dal na blok. Ne. Tak to se nestalo. Počkej, to tady zlehčit. No, tady máš ještě tady ten. Nice, pojď. Tady ti to zlehčím. Ty už to musíš dát, ale. No video. Nice, tady. Nevadí, tak pojďte všichni dolů. Když už šel jeden, musí všichni. Nice, tebe tady taky podkopu. Tak, mohli bychom dát nějaký závod v pavučinách. Tady takhle budou pavučiny, dámy a pánové. A aby jsme to tady neměli tak jednoduché, jakým sem ještě dáme soul sand. Tadyhle někam prostě takhle. Částečně. Tadyhle jim dáme další pavučiny takhle. Ještě sem takhle dáme pár pavučin do konce. A tadyhle dáme lávu. Tohle to bude hodně drsný. Takhle. Tadyhle, aby oni museli nějak tudy to tady proskákat. A tady přeskočit lávu a byli v cíli. To znamená, ještě sem dáme lávu. Tadyhle, aby se neřekl, tak taky dáme lávu. Teď to asi bude komplet už. A ještě sem jen takhle dáme jednu lávu. Nice. Doufám, že o tom vědí, aby tam hned nespadli. 3. Lagnul server. 3, 2, 1. Teď. Bum. Běžíte, běžte rychle. Tyjo, tady ten si to dává celkem. Kdo bude poslední, tak mu dám nějaký těžký skok a jestli nedá 3 pokusy, tak vypadne. Ty kráso, tak tady ten týpek, no. Ježiši, protože se chčije. Tak a počkej, tobě tady takhle dám 3 pokusy na jeden jump. Ten jump se jmenuje dvojitý obskok. Máš na to 3 pokusy. Pokud to nedáš, máš ban. Tak pojď. 3 pokusy. Tak pojď, věřím ti popravdě. Na poslední pokus mu tam dám jednoduchý obskok. Jestli ho skočí, tak ho nechám žít, jo? Tak pojď, máš to jednoduchý. Teď týpku to dáš, pojď. Ne, mrzí mě to. Bohužel. Takže já mu dám kick a yes, výborně. Takže teď musíte přežít. Dám jim sem skeletony, zombíky a možná bychom jim sem mohli dát nějaký prasata. Tak jo, dámy a pánové, tady to je historie. Ježíš, ono, oni hoří. Jdeme na to, přežijte, všichni přežijte. Ježíš, tady je malý zombík, jsem zvědavý, a nějaký prasata jim sem hledáme takhle pořádně. A teď se na to budeme koukat, tady na ten boj. Tak já si tady připravím diamantový meč, abych je pak když tak mohl všechny zabít. No, jak se vede? Jak se tady vedou? Kamaráde, ty by si měl asi utíkat, si myslím. Tak, můžete tady utíkat každopádně. A já si myslím, že to ještě furt není jako málo. Že bychom jim sem těch prasat mohli dát víc. Se ještě podívám, co je tady za další věci. Takže, ježiši, prasata tady zdrhli, pro boha. Tak ještě tady možná chvilku také nechám trošku potrápit, jo, co si budem. Nice, tebe tady taky pomůžu. Tebe tady, tak ty si ho stihl zabít, výborně. Teď všem hráčům se vymazá inventář. Aby tady náhodou nepobrali ten bordel, takže dáme clear. Nice, výborně, všem givnu zase mrkve. Někdo chce PvP, OK. Jo, všichni chtějí PvP, jenom Sir Damage, kde chce parkour. Dámy a pánové, pokud náhodou nevíte, co mám na mysli, tak je to skvělá vyřazovačka, jo. Je to úplně primitivní věc. Si takhle tady postavíte pár takovýchhle domečků, dejme tomu, a oni si do toho pak vlezou, což znamená, že to a pak já tady vezmu display, no prostě to uvidíte za chvíli.
Tak jo, jste tady všichni, jo, dobře. Tak dámy a pánové, tady to bude legendární okamžik. Takže, teďkon, to bude zajímavý. Já teďkon tady dámy a pánové teda vezmu dispenser. Nebo to je, jo, je to dispenser, nice. Ale já nevím, jestli chci dispenser nebo dropper teď. Fajn, tak radši dáme dropper. Takže jo, já teďkon sem dám od každý barvy jednu. A ta, která barva vypadne, tak oni si všichni budou myslet, že ta, která vypadne, tak má ban. Jenže já to udělám jednoduše. Teď bude ultra těžký parkour a ta barva, která tady vypadne z toho dropperu, tak má výhodu a nemusí ten parkour skákat. Dobře, já zase odmutnu chat na chvíli. Ale, ach jo. Mute chat. Jak se cítíte? Se jich zase musíme zeptat, že jo, protože stres blbě, fajn. Mám spocený trenky. OK. Jsem jak řízek, fajn. Jak jsem před testem, jo, jak před, přestaňte to spamovat. Jdeme na to. Takže jo, bum. Žlutá. Sir the Magic, OK. Ale teď si všichni myslejí, že má ban, ale on má ve skutečnosti výhodu, dámy a pánové. Sir the Magic, máš, já mu to jako napíšu, máš výhodu do parkouru. Jak všichni předtím na ně klikali a teď všichni jenom tady to stojí. OK. Sir Magic je venku, jenže já to teďkon udělám znova a teďkon ten, která barva vypadne, tak má opravdu ban. Takže jo. Může vypadnout i žlutá a pokud vypadne žlutá, tak ban nikdo nemá, jo. Takže to bude čistě o náhodě zase. Která barva vypadne, prostě tak už se s tím nebudu štvát, už má prostě ban, jo. Už je to tady moc dlouhý, už natáčím 38 minut. Takže, já se teď koncem teleportnu Magika. Ty tady zůstaň, kamaráde. A teď, která barva, OK, jdeme na to. Oranžová. OK. Je mi líto. Ježiš, to je zlý, ale. Takže já mu teď tady dám, zkusím 2 obskoky, takhle. 2 obskoky a jestli to skočí, tak je zase zpátky ve hře. A pokud to nedá, má na to 3 pokusy. Nebo 2 pokusy, OK? 2 pokusy. Oho, pozor. První pokus? Tyjo, to dal. Ty on to dal pěkně. Pěkně, kamaráde. Fajn. Takže je zpátky zase ve hře, výborně. To je nekonečný dneska. Takže já sem dám 4 loďky. A kdo to nestihne, má prostě smůlu. Takže 1, 2, 3, 4. To už jsou 4, ne, myslím. Tak ještě tady tu vymažu a dám ji takhle sem.